Štyle, hnutí pro Prahu 11. Pane starosto, když řídíte tuto schůzi, tak neustále porušujete jednací řád. Váš předchůdce to dělal jak na běžícím pásu, ale tím se dokázal omluvit, když ten jednací řád porušil. Vy jste ho porušil teď v tom minulém bodě třikrát zásadním způsobem při podávání materiálu nebo protinávrhu a při vedení toho hlasování. Návrhový výbor ve dvoučleném složení, který tam sedí, který by měl tuto proceduru taky velmi dobře znát, tak na to taky vůbec nereagoval. Takže se nezbývá než ptát, na co víceméně máme řídícího, který není schopen řádně řídit schůzi, a jedna, a dvě, na co máme návrhový výbor, když není schopen pomoci řídícímu schůze pomáhat. Myslíte si, že budete schopni mi na to odpovědět teď, nebo to mám rád v rámci interpelací? Děkuju. Tak, děkuji za váš podnět a protože opravdu potřebujeme projednat bod číslo 9, tak tímto dávám úvodní slovo Janu Stárkovi, aby přednesl daný bod. Děkuji.